Takže nazar lidi, já vzítám mého dalšího videa na kanále Hedr.cz a dneska to bude takové netradiční video, protože jsem si řekl, že vlastně proč vám to neukázat, přišel mi, koupil jsem si monitor vlastně, který je sakra dobrý a teď se nacházíme v mém starém studiu, já budu muset kvůli tomu monitoru to zase všechno přestěhovat tam, kde jsem byl předtím a nějak se s tím vypořádat. Každopádně vám ukážu, jaký monitor jsem používal předtím a pak vám ukážu, jaký budu využívat potom. Tato zrůdnost je přímo tady u mě, hoši. Přímo tady u mě tato hrůznost. A je to od Samsungu. Tak zatím je takhle zabalený, hoši. A je to Samsung Odyssey CRG5. Má skoro 70 cm úhlopříčku. Takže se pak můžeme spolu na to podívat. Dávám nám odkaz do popisku videa. Tak a teď si ukážeme, který monitor jsem používal předtím. No a vlastně, hoši, tenhle ten monitor jsem používal předtím od, ani nevím, co to je, Gogen, ani nevím, co to je za značku, Gogen prostě, a mělo to jenom 30 Hz, což bylo fakt zajímavý, ale pokud se chcete podívat na moje video, jak zvýšit herce na monitoru bez toho, aniž by se tomu monitoru něco stalo, tak jsem z těch 30 dal 60 úplně na pohodu, takže zase tak špatný nebyl, ale jako musím říct, že tenhle ten, jsem rád, že jsem se ho zbavil. Pak vám ukážu, co vybalím potom. Hoši, právě jsem ho dobalil a zjistil jsem, já používám ještě noťas, ještě komp mi nepřišel, který ale přijde, nevím kdy, počítám tak do měsíce, do dvou, že bych už mohl kompletně koupit, ale to je jedno, hoši, já jsem měl kabel, myslel jsem, že to, co mi poslali, jenom na HDMI kabel. Ale tohle, kámo, tohle jsem ještě neviděl. Neviděl jsem, kámo, takovou přípojku ani nemám. A to má moderní noťas. Hoši. Sorry, držím tu kameru v ruce. Přišel mi takovejhle kabel, kámo. Musím vám to ještě ukázat. To nevím, jestli to dobře vidíte, on to nechce zaostřit pořádně, ale je to takováhle zástrčka, kámo, takovouhle HDMI kabel prostě nemá. A bohužel, já mám teda svůj HDMI, ale ten notebook jsem zjistil, že neutáhne těch 244 Hz. A ten HDMI kabel, který je maximálně právě že dělaný na nějakých 144, tak jsem si tam nastavil 120 pro jistotu a bude mi to zatím stačit, protože jsem měl 30, kámo, herců na tom mým bývalém monitoru, co jste viděli, a já vám ukážu to monstrum a uvidíte i částečně, jak tady natáčím a to svoje studium bez zeleného plátna, hoši, pojedeme, protože ještě nemám světla. Každopádně se uvidíme za chvilku. Hoši, tohle je ten monitor, kámo. Tahle ta monstrozita je můj monitor. Tady jako vysloveně natáčím, ale to vám asi může být jedno. Tady mám vlastně ten noťas svůj. A vlastně ten monitor, kámo, je úplně obří. On je větší než moje televize v pokoji, kámo. Já jsem vůbec nevěděl, jak bude veliký. No, je vlastně z té řady prohnutých monitorů, no. Myslím, že na CS-ko, na stříhání videí a tak dále bude úplně suprovej. Co myslím? Každopádně děkuju, že se vám videjko líbilo, mělo cca 5 minutek a nikdo mě sponzoroval a tak dále, bylo to čistě jenom, že jsem si to koupil já. Pokud vás ten monitor bude zajímat, větší podrobnosti a tak dále, blablabla, tak vám tam dám odkaz do popisku videa. Ne kde jsem si to koupil, ale kde jsem ho zrovna našel, myslím, že to je Alza nebo tak, já jsem se totiž kupoval z obchodě, kde byl mnohem levnější, bajdvej než z Alzy. Každopádně doufám, že se vám videjko líbilo, děkuju všem mým donátorům, které teď vidíte tady právě takhle vypsaný. A děkuji i neskutečně mým moderátorům a tak dále za to, že mi pomáháte. A děkuji vám všem, sakra, děkuji moc. Bez vás by tady to všechno nedokázalo šít za to, jak mě tady psychicky podporujete na těch streamech a tak dále. Mějte se a zatím čus.